ale takovýhle systém, ten jsem teda okoukal. Tak, to bylo tak všechno. Já ani tyjo jsem si nepřipravil nic, co bych vám ještě víc řekl. Doufám, že bych se nepřekročil 15-minutový limit, což asi jo. Takže když tak video bude na dva party, takže to vám určitě snad vadit nebude. Jediné, na co bych vás upozornil, je to, že vám doporučím videa Bořka, vlastně Bořkoviny určitě znáte, spousta lidí říká, že Minecraft Box a Bořkoviny a možná ještě Cat Vam, nebo jak se to jmenuje, to nevím, jsou to nejlepší. Já samozřejmě jsem navázal kontakt s Bořkem, dokonce v multiplayeru jsme tam dělali nějaký společný projekt, teda spíš já tam byl jako odborný dozor, Bořek tam dělal, já mu radil. Ale určitě vás můžu upozornit, že jsme s Bořkem v kontaktu. Občas se i smějem těm komentářům, co tam píšete, ale samozřejmě nechci vás od toho odradit. Nějaké jenom směšné dotazy, ale jinak chvála. Ty trošku rozumnější dotazy určitě vítáme. A vlastně to, co jsem chtěl říct, je to, že s Bořkem navazujeme jakousi spolupráci, takže to znamená, že i jak na konci mého videa, tak i na konci jeho videa vždycky najdete odkaz na toho druhýho. A pokud byste třeba, já nevím, byli v kontaktu s Bořkem, tak se ho klidně můžete zeptat na to, ať se zeptá na něco mě, nebo prostě chápete, že prostě já bych chtěl jenom říct, že jsme v kontaktu a že určitě, pokud na ní nekoukáte, tak vám doporučuju Bořkoviny. Vlastně spousta lidí říká, že Bořkoviny se nádherně doplňují, což je pravda. Třeba Bořek dřív s Redstonem taky neuměl a teď už byl schopný udělat počítadlo, který počítalo na stadioně v multiplayeru góly, nebo vlastně koše při basketu. A to díky mým tutoriálům, já samozřejmě díky jeho tutoriálu, samozřejmě moc jsem se toho nenaučil, ale rád na ně koukám, takže určitě doporučuju zkouknout a třeba mu to i pochválit. Tak, to by bylo prozatím všechno. Já, co bude příště, zatím nevím, možná to bude report z mýho sedmisegmentového displeje, který vyrábím, už je to na dobré cestě, ale furt to není hotový, takže buď to bude video o tom, jak pokračuje stavba a tak, nebo možná to bude další nějaký obvod, myslím, XOR latch, neplet z NOR latch, ale je to OR latch, nebo vlastně OR gate, myslím, tyjo, teď v tom bordelu vůbec nevím, ale je to taky užitečný obvod využívaný. A prozatím by to vše bylo všechno, takže komentujte, lajkujte, kritizujte, ptejte se a do dalšího dílu a vlastně na celý život vám přeji hodně štěstí. A určitě se těšte na další díl, takže Minecraftu zdar a mějte se, ahoj.